Takže zdar lidi, už vydám u tohohle videa a bude to dnešní video. Jde to uhádne, dostane jedničku. Bude to tak nebo tak, tohle nebo tam. Tak první otázka je Coca-Cola nebo Coca-Cola? Tak za mě asi řekl bych, že ta Coca-Cola. Facebook nebo Instagram? Těžké rozhodnutí. Za mě Facebook, protože já Instagram nemám ani ho nechci mít. Sukně nebo kraťasy? No, já bych řekl, že asi ty kraťasy. Umrznout nebo uhořet? No tak podle toho, jaký by byl požár nebo jaký by byl mráz, to je tak těžké. Ale pro mě asi uhořet. Káva nebo čaj? Čaj. Debilní otázka nebo debilní odpověď? Za mě asi debilní odpověď. Peníze nebo štěstí? Tak za mě asi to štěstí. Umět létat nebo číst myšlenky? Tak létat bych asi nechtěl. Mě tam myslivec zastřelí. Tak asi číst myšlenky. Fotbal nebo hokej? Fotbal jsem hrál, ten mě moc nebavil. Jako takhle venku mě baví, ale za mě spíš hokej. Být bohatý a umřít brzy, nebo být chudý a být starý, než umřel. Tak asi podle mě být starý a být chudý. Nemít nohy nebo ruce? Jída. Vezme mě to blbý a bez ruk ani ne. Asi nemít ruky. Knihy nebo filmy? Knihy moc nečtu, i když jsem četla, ale komiksy, že? Pro mě filmy. Dneska tam mám úplně úžasný film. Vesmírné dobrodružství. Tak to je konec celého videa. Já doufám, že se vám video líbilo. Když tak dejte like, odběr a když tak už suprovej komentář a jestli se vám video teda nelíbilo, tak si to nechte pro sebe.